akorát jsme ve Stodole udělali bunkr pro nemocné, kteří by měli se léčit. Tam v seně jsme udělali takovou díru, vyškubali seno, maminka tam dala pržiny a tam i partizáni, který byl nemocný anebo raněný, tam se léčil. Na sklonku druhé světové války se stalo Valašsko útočištěm partizánů. Do první československé brigády Jana Žižky se živelně přidávali mladí chlapci i otcové rodin. První partizáni přišli na Ploštinu v prosinci 1944. Pasekáři, obyvatelé drobných zemědělských usedlostí, jim začali pomáhat. Nejinak tomu bylo i v rodině Františka Sochory. Chleba mamka pekla schválně v ulívání, aby byla, pravda, chleba. Mouka byla, obilé, pravda, se pěstovalo, tak se namlilo ve mlyně mouky a mouky bylo dost, tak mamka pekla chleba pro ty partizány. Byli tam aj mladí, aj partizánky, dvě. Jedna mě povídala: Franta, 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 co je? Gatě. Gatě, aby jí nějaké. Toto je děda, tatínek mojí manželky, a to jsou její děti, moji manželky bratři. To byly dvojčata, Staňa a Franta. To byla mamka a babička. Babička, babička. František Sochora se narodil 16. března roku 1927. V pohnutých událostech dubna 1945 mu bylo čerstvých 18 let. Jako totálně nasazený měl za úkol kopat zákopy před frontou u Valašského Meziříčí. Když se měli přesunout dál k Ostravě, s dvěma dalšími kamarády se rozhodli, že utečou a vrátí se domů. To jsme se tře domluvili, v noci zebrali kufry a utékli jsme. Došel jsem dom a trošku partizáni tam byli a oni, když to věděli, tak jsem musel s nima učinkovat, protože potřebovali aj tlumočníka, pravda. Tož jsem s nima potom ty dva roky spolupracoval. Partizáni z Ploštiny podnikali proti Němcům záškodnické akce. Podřezávali telefonní vedení, podkopávali mosty, ale účastnili se i přestřelek. Nechtěli mě barde půjčat. A já pojďme, já močím. Když jsem se k ním dal, tak močím. Jsme chodili přepadávat Maďary, ti vozili náboje, na vozi, koně zebrali. Plný vůz pušek, tož jsme ji ptali, aby nám dali. No berte, kolik chcete. To jsme naházali pušek na ramena, každý. A u nás doma jsem to schoval pod včelín na spodek. Pomoc partizánům vyústila pro ploštinské pasekáře v těžko představitelnou tragédii. Na počátku dubna 1945 se do partizánské skupiny infiltrovali Oldřich Baťa a František Machů, placení konfidenti zlínského gestapa, kteří s vidinou odměny milionů marek sbírali informace o zapojených pasekářích. 19. dubna 1945 na Ploštinu vyrazila speciální skupina SS, čítající 200 mužů vyzbrojených psy a také kulomety, granáty a pancéřové pěstmi. Proti takové přesile neměli partizáni nejmenší šanci. Když viděli blížící se německé jednotky, utekli partizáni do hor.
Po příchodu Němců nastalo neřízené rabování. Přestože nenalezli zbraně ani partizány, začali Němci zapalovat jednotlivé usedlosti. Zajaté muže nahnali do hořících stavení a stříleli do zad. Chtěli jsme brambory zaorávat, už jsme měli na vozi brambory, krávy zapříhli a hledíme na tu ploštinu a už také zástupy, také řady těch Němců. Ze tří stran, od Drnovic, od Újezda a od Pozdichova. A za takovou hodinu hledíme, co tam takové oheň. A už tam házali ty fosforové desky. To tak hořelo hned, jak tam hodili tu desku fosforovou. To bylo v luftě v ohni všecko. A zaživa některé museli přes okno skákat a některé ho selili a některé ho ne. Já to vidím pořád, ty mrtvoly, protože já jsem na druhý den ráno tam šel se podívat, když to kamarád, to byli všecko kamarádi moji, známí ti upálení. To jsme tu rodinu, která ostala, tak každý hledali ty svoje a ne to nemohl poznat, protože jak byl zhořený jenom očkvarek. Rodiče jeho budoucí manželky Boženy Šašinové byli v té době stejně jako Sochorovi zrovna na poli, odkud viděli blížící se Němce. Díky tomu stihli utéct a schovat se v lese, kde strávili i noc. Jejich děti, které byly sami doma, naštěstí včas utekly k příbuzným. S rodiči o sobě navzájem nevěděli a potkali se až druhý den u vypáleného domu, ze kterého zůstal jen komín. Tak toto musí být potom, toto musí být ten váš barák, jako moje Šašinovo. Jo? Manželky, barák. Jedině ten byl vzděný. Ten den přišlo o život 24 lidí. Z původních 10 domů zůstaly jen 2. Na místě tragédie místní vztyčili březové kříže. Za každý ztracený život 1. Většina obětí ploštinské tragédie byla pochována do společného hrobu v Újezdu u Valašských Klobuk. Chtěl jsem ostat, a jsem ostal. Ano. My jsme ty hrůze prožili, tak jsme se těšili, že bude lepší, že se začne nový život. Ale ty myšlenky, ty mám dodnes. Stejní lidé, kteří bojovali za války proti nacismu, se po komunistickém puči začali znovu organizovat v odbojové skupině Světlana. Postupně u nich převládl pocit hlubokého zklamání z poválečného vývoje. Než ale mohla Světlana významnějším způsobem vystoupit proti režimu, došlo k její likvidaci. Bezpečnostní akce Světlana začala v polovině března 1949 a skončila s více než 400 zatčených. Otec Františka Sochory byl odsouzen na 14 let. Nakonec byl po 7 letech propuštěn. Draze milovaní manželko a dítky. Předem mého dopisu vás všechny, co nejsrdečněji pozdravuji. Jste zdraví. A co děláte? Máte té práce chudáci moc s tím sušením sena. Když to počasí je letos všelijaké, pořád přeprchá, už myslím, budete mít pomalu posušené. Seno, zase se budete připravovat na týždňa. Jak to zase chudáci posklouzáte, kdyby vám aspoň někdo pomohl letos. Budu žnět a neskořej, jak oni, když já vám nemohu pomoct. Snáď dá pán Bůh, že se toho také ve zdraví dočkáme.
co budeme zase pospolu pracovat. Tak na to tvoje zdraví, aby se dožil do té stovky, jak si ano, přeješ. On si furt přeje, že snad to jako bude. Na zdraví, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Každoročně v den výročí vypálení ploštiny zaznívá v rozhlase obce Drnovice, která leží nedaleko někdejší pastýřské osady, záznam tlukotu jeho srdce. Život a historie tak zůstávají navždy spojeni.